Čau, po delší době se vám hlásím. Možná ty z vás, kteří nečetli můj Facebook, tak to neví. Měl jsem technický problémy, odešla mi grabovací karta, respektive nenahrávala zvuk, takže já jsem teď dlouhou dobu nebo delší dobu nenahrával videa. V pondělí by to mělo být vyřešený, natrvalo doufám. A teď vám tady ukážu jedno z těch nahraných videí bez zvuku. Tady v té sérii to tolik nevadí, je to série s Pavlem Nedvědem, bije pro FIFA 15. Já ty sestřih budu dneska hodně zkracovat, protože opravdu ta atmosféra bez toho zvuku je poloviční. Nicméně alespoň uvidíte, jak se Pavlovi daří. Zrušil jsem mu nejdřív tu pásku bílou u kupaček, jak jste si přáli. A teď tady byl zápas proti Kaiserslauternu. Pavel nedostává v Borussii Dortmund příliš prostoru, jak jste viděli na hřišti. Nicméně teď šanci dostal a doufám tedy, že se jí zmocní opravdu s nějakým dobrým stylu a že dá třeba gól. Uvidíme sami za chvilku. No tady vidíte sestavy obou týmů. No a já jsem se vás ptal, jestli jít na hostování nebo ne. Teď teda nemáme přestupový období, takže teď na hostování nemůžu, ale už nám zbývá asi 4-5 zápasů do konce sezóny a pak začne opět přestupový období a pak už to můžeme zvážit. Tady Karim Benzema, největší hvězda asi teď Dortmundu tady v té hře a bohužel zabírá Pavlovi místo na hřišti. Pavel se dostal do šance až v druhém poločase poprvé a tady to byla krásná šance ze strany, ale brankář Kaiserslautern byl připravený, no ale na tuhle 63. minutu už brankář nestačil a Pavel Nedvěd dal první gol tohle utkání a zvýšil na 1-0. A opravdu Pavel ukázal trenérovi, že opravdu by ho měl nasazovat do zápasu a měl by mu dát prostor, protože skoro po každý, když je na hřišti, tak dá gol, ale i tak hraje každý třeba 4. nebo 5. zápas. A to je pro Pavla hodně málo. Pavel hraje svoji 3. sezónu v kariéře. První 2, pro ty z vás, kteří to nesledují třeba od začátku, první 2 hrál za italský B tým Cittadella, pak přestoupil do Juventusu. Tam dostával hodně prostoru, ale přišla nabídka právě od Dortmundu a vy jste si zvolili, že Pavel tuhle nabídku přijal. No a tady ještě 76. minuta, Pavel na podruhý takhle dal gól a zvýšil na 2-0, což byl konečný výsledek tohle utkání, takže Pavel se zaskvěl 2 góly. Pro Pavel to zkoušel tohle zápase několikrát, takhle na husličky brankáři, až na teď se mu to podařilo trošku se štěstím. No a Karim Benzema na lavičce asi jenom koukal, jak Pavel na jeho pozici září. Takže tohle byl zápas, který rozhodl Pavel Nedvěd a rozhodl vítězství tedy pro Borussii. 9,3 hodnocení, hodně dobrý. No a já jsem byl tedy zvědavý, jestli ho trenér nasadí do dalších utkání, protože tady ten výkon opravdu si myslím, že si zasloužil opravdu větší prostor na tom hřišti. Takže uvidíme, já odsimuluji zase několik dní. Tak, jinak dneska ještě vám bez zvuku ukážu sestřih zápasu Sevy v naší sezóně v FIFA 15. Zítra tam mám ještě jeden zápas bez zvuku v NHL, ale to udělám taky jenom krátký sestřih, protože opravdu dávat zápasy bez zvuku, to sami asi uznáte, nemá smysl. A doufám, že od pondělka nebo od úterka nejpozději už budu mít novou kartu, která bude už nahrávat i ten zvuk, takže pak se o to zase pustím. No a Pavla Nedvěda čeká zápas proti Stuttgartu a vidíte, že ho trenér opravdu nasadil do sestavy, takže že by se obracela karta, těžko říct, uvidíme. Takže Pavel tedy proti Stuttgartu, to si myslím, že by se měli zvládnout tenhle zápas. Vidíte, Stuttgart až 15. Dortmund 4. před tímhle zápasem. Má 5bodovou ztrátu na Schalke 04. Takže do té první trojice máme šanci se probojovat do konce téhle sezóny. Zbývá asi už jenom ale 3 zápasy, takže museli bychom všechny vyhrát. A uvidíme, kolik tedy prostoru Pavel Nedvěd dostane do konce téhle sezóny. A podle toho se pak můžeme orientovat v tom dalším přestupovém období, jestli tedy Pavel přestoupí nebo ne. No a dále jsme, vidíte, doma na našem stadionu fandové vyprodali celý stánek a uvidíme tedy, jak se Pavlovi před tímhle domácím publikem bude dařit a doufám, že si ho fanoušci Borussia Dortmund oblíbí. Tady vidíte sestavu. Opravdu náš tým je hodně dobrý, na to možná trošku Pavel Nedvěd doplácí, přece jenom Cittadella byl za hvězdu, i v tom Juventusu už si dělal prostor, tam přece jenom hrál každý druhý zápas. No a tady 36. minuta, Pavel dostal takovou trošku nepříjemnou přidávku, ale zpracoval jí a podívejte se, zdal gól na 1-0, pak se takhle vrhl v rámci oslavy na hřiště. Ta přihrávka byla hezká do běhu, trošinku jí Pavel musel zpracovávat, ale pak krásně zakončil a nenechal šanci. Hraje Pavel už docela dobře 1-1. Docela, řekl bych, trošku silový hráč. Dokáže si udržet ten míč, i když na něj dotírá ze strany nebo ze zadu obránce. A dokáže už zakončovat. I když občas udělám nějakou minelu, upálím to. Byl to jediný gol zápasu, takže já jsem tam nedával víc ze střihu. Vyhráli jsme 1-0. A opět další zápas, který rozhodl Pavel Nedvěd. No já jsem tedy čekal, že samozřejmě trenér už tohle ocení, tohleto nasazení Pavla Nedvěda.
Tak, tady nějaký zranění, Marek Suchý, to je nic. Tak, a já už to trošinku zrychlím. No a podívejte se, proti Wolfsburgu už zase nehrajeme. Takže nevím, co to bylo, že jsme hráli 2 zápasy za sebou, asi jestli nebyl někdo zraněný. Takže Wolfsburg, nic, se dívám ještě, no, ani hráč týdne není Pavel Nedvěd, škoda. Tady se tam čtu, jo, taky rozhodnutí manažera. Tak nic o Pavlovi jsem tady našel, takže proti Wolfsburgu tedy opět simulace, Pavel sedí na tribuně. No a vyhráli jsme 1-0, Benzema se prosadil a opět si zahrál po 2 zápasech. Tak a Gladbach, zase Pavel sedí na tribuně, takže zase simulace, já to tady trošku zrychlil, nemá cenu to. A 2-2 a zase, nevím, jak to bude vypadat v té tabulce, se podíváme pak na konci sezóny, ale podle mě jsme se do té první trojky asi nedostali. Tak a možná poslední zápas sezóny a Pavel opět sedí. Mainz 0-5. Takže Pavlovi trenér tedy se nějak příliš neozvědčil za ty skvělý výkony v těch 2 zápasech, které jste viděli, jejich sestřihy. Takže opravdu viděl bych to buď to na to hostování, anebo třeba přijde nabídka od nějakého zajímavého týmu. Ještě Hannover je tady zápas proti Hannoveru a zase ne. Takže Pavel opravdu nemá důvěru trenéra. Royce dal hat-trick. Gratuluju. Aspoň jedna dobrá zpráva. No a už je tady simulace konce sezóny. Pavel měl tuhle 3. sezónu ve své kariéře hodně rozpačitou. Byla ovlivněná těma přechodama nejdřív do Juventusu. Já si teď trošinku lituji, že jsme v tom Juventusu nezůstali. Takže máme tady konec sezóny. Pavel nezískal žádný extra hodnocení. Nevím, kolik dal celkem gólů v téhle sezóně. 4 dal za Borussii, za Juventus, nevím, kolem 7-8 to bylo, jestli dobře vzpomínám. Pak tam bylo to zranění taky asi měsíční nebo 2měsíční. Takže teď ostartujeme novou sezónu a doufám, že tedy pro Pavla bude lepší. A chtěl bych už od začátku do konce hrát v jednom týmu, žádný přestupy během půlky sezóny, protože to je kontraproduktivní. Pavel se vždycky musel vybudovat pozici v tom svém týmu. V Juventusu se mu to povedlo, tam už, jak jste viděli, nastupoval v každém druhém zápase, ale v Borussii Dortmund tam ta konkurence byla tak velká, že Pavel zatím se svým současným hodnocením 79 prostě se nedostal natrvalo do sestavy, ani třeba na každý druhý zápas. Takže uvidíme teď, co přinese ta mimosezóna a budu tedy doufat, že Pavlovi se ta 4. sezóna ve své kariéře podaří o dost líp než ta 3. Tak, tady vidíte, jak se ta sezona, já jsem to zrychlil asi 4krát, ale trvalo to strašně dlouho. Tak, možná jste si taky všimli, že hráčem roku byl vyhlášený Kissling z BR04. Tak, ale každopádně teď nás čeká mimo sezóna. Letní příprava týmu Borussia Dortmund. Pavel Nedvěd doufá a vzlíží k té další sezóně. Doufá, že to bude jeho průlomová, kdy se opravdu usadí v nějakém super týmu v základní sestavě. Takže uvidíme tedy, jak jestli se mu tady to předsevzetí podaří. Ale taky záleží na tom tedy, jestli zůstane v Borussii nebo ne. To bude velký otazník, který bude i pro vás, který budu zvědavý na naše názory. A teď se tedy podíváme, co nám tohle přestupový období přinese. Tak, tady nějaký cíle na další sezónu, vidíte 6 hodnocení, 6 gólů, 5 asistencí. Já myslím, že ty cíle jsou pořád zhruba stejný, že Pavel, nevím, no, že 6 gólů nebo 5 gólů je docela málo a Pavla Nedvěda, který už dal těch gólů, kolik, 15 či tohle? Dobře, nevím. Takže tady máme přestupový období, budou tady nějaké přípravné zápasy a budu zvědavý, jestli ho tady trenér do Dortmundu nasadí alespoň do těch přípravných zápasů. Teď koukám, že Dortmund podepsal Niceta za 27 milionů. Nevím, co to je přímo za hráče, tak doufám, že to nebude další striker. Tak a je tady zápas proti Levant. Pavel bohužel zase nehraje. A Benzema se zranil, dobrá zpráva. Je to takový trošku zlý, ale pro Pavla je to dobrá zpráva. A to znamená, že proti Interu si Pavel zahraje přátelák. Já jsem udělal opravdu sestřih jenom opravdu důležitých momentů pro Pavla Nedvěda. A tady přišel první v 8 minutě zápasu. Pavel takhle krásně obral jednoho z hráčů Interu o míč a dal gól na 1-0. Byl to jediný gól tohle utkání a Pavel opět zase ukázal trenérovi, že vždycky, když je na hřišti, tak rozhoduje. Tady to byla krásná akce, Pavel se tam zmocnil míče a krásnou suverénní střelou nedal brankáři šanci. No a zvýšil na 1-0. Já si myslím, že Pavel opravdu zasloužil by si opravdu to místo v sestavě. Uvidíme, jak se mu to podaří nebo nepodaří. Takže to jsme vyhráli tenhle zápas přípravnej. Pavel měl radost, že tedy v té přípravě taky ukázal trenérovi, že umí hrát. No a byl tady další zápas.
další přátelák a uvidíme, jestli Pavel bude nasazený a je to tam proti Monaku, že AS Monaco a tady to už byl zápas sice přátelský stále, ale už trošku prestižnější, aspoň pro Pavla Nedvěda. Myslím, že proti Monaku ještě nehrál, když to proti Interu hrál hodněkrát v sérii A, takže pro Pavla to byla taková speciální událost. No a tenhle zápas se mu taky v celku dobře povedl. Opravdu Pavel ukázal, že umí hrát na své pozici a tady krásně ukázal zase 1 na 1 souboj a krásná střela, kterou nedal žádnou šanci brankáři Monaka a zvýšil na 1-0. No a já upřímně řečeno nevím, co měl Pavel dělat ještě víc, aby přesvědčil svého trenéra, aby dostával víc toho prostoru na hřišti, aby ho nasazoval víc do zápasu. Tady krásně skoro hokejová akce, jsem byl rukou odstrčil toho obránce Pavel a pak přesnou střelu zakončil. Brankář si neměl moc velkou šanci. Nečekal možná tu střelu a opravdu tady to byla krásná akce. No a Pavel to náležitě samozřejmě oslavil taky. Bude tedy otázka, jestli trenér tedy po těchto výkonech Pavlovi tu šanci dá nebo ne, těžko říct. No a tady 63. minuta, Pavel se hezkou kličkou uvolnil a tady brankář si trošinku zaváhal. Myslím si, že tady tu střelu mohl chytit. Naštěstí pro Pavla ji nechytil a Pavel Nedvěd opět ukázal svým spoluhráčům i trenérovi, že prostě umí střílet, že se s ním musí počítat. A pokud ne v Dortmundu, tak zazáří někde jinde. Já jsem pak zažádal o střídání a nechtěl jsem riskovat žádný zranění. Chtěl jsem co nejvíc zápasů odehrát. Takže už pro Pavla to byl úspěšný zápas 2-0, 2 góly dal. Nevím, jestli jsme nakonec vyhráli i 2-0, to jsem se nedíval, jsou to přáteláky, nejsou tolik důležitý. No a podívejte se, přišla nabídka na trade. Takže nabízí nám tým Everton v smlouvu za 70 000. Já ji zatím nebudu samozřejmě podepisovat a budu zvědavý na vaše názory. Pište mi do komentářů a já teda chci udělat daleko lepší přípravu před tímhle přestupem, protože jestli teď přestoupíme, tak to bude přestup minimálně na 1 sezónu. Já nebudu pak během sezóny dál přestupovat. Takže je to velmi dobře, si to promyslete a příště budeme proti Frankfurtu hrát ještě, takže trenér opravdu dává šanci i v přátelácích, takže to je velký dilema, jestli zůstat v Boruci a riskovat tedy, že trenér zase opět posadí Pavla Nedvěda na tribunu, anebo mu dá šanci, to těžko říct. No a já se chci teď na to trošku líp připravit, chci se podívat na sestavu Evertonu, ať víme, jestli máme nějakou šanci, jaký tam mají hvězdy na pozicích strikera. Pohár vítězů poháru, Everton je tady, není asi. Liga mistrů. Ne. Takže Lize mistrů není a Evropská liga, tady ho máme. No a tak aspoň trošinku uvidíte, jestli má Pavel šanci. No a striker je tam Steven Nesmith, to je v celku slušný hráč, ale asi už bude starší, bych řekl tady, já nevím, pojďme se na to podívat. Tady neuvidím, ale bohužel jeho hodnocení, to mě mrzí. Tak to, já jsem myslel, že uvidím třeba jeho atributy, nebo tak, abych věděl, jaký má číslo. Pavel má 79, připomínám, je mu 30, to znamená zase na druhou stranu, třeba se ty jeho schopnosti budou zhoršovat. Romelu Lukaku 83 hodnocení, tady ho vidíme, to není asi tolik, to není asi jenom o 4 body lepší než Pavel Nedvěd, to není taková velká konkurence. A ty ostatní Eleny Hope, přiznám se, že neznám, takže tam je to otázka. Pište mi vy, třeba vy sami, vy hrajete FIFA 15, můžete se třeba i podívat, jaký mají ve vašich třeba kariérách atributy nebo hodnocení těchto hráči. Tady je Chris Long, ten má 22 let. To by mohl být konkurence potenciální. A 23 let Hope. Já si myslím, ale, že budou mít hodnocení tak kolem 80 maximálně. Takže já si myslím, že tenhle ten tým je rozhodně pro Pavla dobrá volba v tom smyslu, že tam dostane téměř jistě víc prostoru, ale těžko říct. A je tam jakýsi junior taky, Francisco junior, takže se tam budou trošku plít hoši, jestli tam Pavel přestoupí. Takže nechám to na vás, pište do komentářů a já si to pozorně přečtu a pak se rozhodnu. Díky moc za pozornost a příště doufám už se zvukem. Čau.